V minulé části se Ota Pávek po letech studií vrátil do rodné Třeště. Potkává bývalou spolužačku ze základní školy Markétu. Neváhá a pozve ji večer do kina. Starý Mezera nikdy neviděl 3D film a také syn Pavel k narozeninám pozve do kina. Uvaděčky na máj Jirka Staněk se chystá na svou první 3D projekci. Starosti mu dělají především návštěvníci a jejich nešetrné zacházení s brýlemi. Markéta Otu na začátku představení poučuje, že brýle se musí aktivovat tlačítkem vlevo nahoře. Ota se ovšem cítí zahamben, neboť předtím Markétě tvrdil, že brýle žádné tlačítko nemají. Starý Mezera nevěděl, že 3D brýle lze kombinovat s dioptrickými a z filmu nic neměl. Nechce vypadat jako hlupák a tak na sobě nedá nic znát. Až během projekce Ota Pávek zjišťuje, že si na začátku brýle neskontroloval a že jedna z paciček je nalomená a vyklá se. Mladý Mezera těsně před projekcí brýle očistil kapesníkem a nyní špatně vidí. Už během projekce si jde brýle vyměnit. Staněk mu odvětí, že si měl brýle překontrolovat před začátkem projekce. Mezera si okamžitě stěžuje řediteli kina. Staněk řediteli odpřísáhne, že osobně všechny brýle před projekcí zkontroloval a hygienicky očistil a že si je Mezera musel nevhodným zacházením poškodit sám. Ota se s Markétou po skončení filmu opět pohádá, jestli se musí brýle vypnout nebo ne. Ukáže se ale, že Markéta měla znovu pravdu a že se brýle po skončení deaktivují sami. Ota se pak ze strachu pokusí vynést poničené brýle z kina ven. Personál jej ale zadrží a musí zaplatit celou škodu. 1000 korun však u sebe nemá. Ředitel chce volat policii, ale Markéta nečekaně vezme vše na sebe. Zmatku u východu využije starý Mezera, který brýle ze steku odcizí. Zkouší je doma u svého televizoru, ale jaké je jeho zklamání, když zjistí, že u domácího kina brýle nefungují. Ředitel kina si zve Staňka na koberec. Jedny brýle chybí.